Чао, леди. Йоу, тихо накрытый для вас, вы удачи, усердцы. Я сюда и загаем за 45 минут. Nevím, jestli jste to viděla, to mi je úplně jedno. Protože my tu máme další díl Simcity. V minulém díle jste mohli vidět, že jsme rozměstňovali autobusové zastávky. No, my se jdeme vrhnout na další rozměstňování. Taky jsme minulém let's play udělali co? Ano, víte, hodně toho. Asi jsme udělali to, že jsme dali ty vrty, že nám to bude vydělat lépe teďka. Teďka rozmišťujeme autobusovou dopravu. Bejom! Bam! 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 Ty vrty jsou mega. Doufám, že se vám ty další let's play líbí. Mně teda jo, já si tam vystužil. No. Teď je zastávky potřeba víc. Tady asi bude hořet. Co je? Já vám řeknu, co mi píše, jako, že ten, kdo ví, že máme server Minecraft, samozřejmě, že jak jinak, tak vlastně nám psal, že už server je zaplacený jednou na dva dny. Takže já budu muset zaplatit opět, ale jsem rád, ten server mě fakt baví. Líbí se mi, páčí. Bejom! Já tady rozmyslím furt zastávky. Mně se od ty peníze spíš přičítají. Bejom. Oh.
Tak jo, ale já furt nevěřím tomu, že už mám třetí let's play na kanálu, teď to už bude šestý. Ty jo, mě to fakt tak baví, já to nechci ukončovat, kde jsem let's play. Já nevím, jestli vás baví. Mě to mrtě baví, mrtě. Bam. Ty jo, už jsem 13 tisíc, jo. No, mohli bychom se nad i Bahnhof. ten nádraží. Bejom. To chápu, čím víc zastavek, tím větší doba čekání. A dobře, už myslím, že zastavky dostačilo. Ano, a zrovna tak máme na upgrade. Jo, počkat, co potřebuju k tomuhle? Vylepšit magistrát. Magistrát je to tvůj, jak bych ho mohl vylepšit, co? Tyhle, to už máš 14 tisíc obyvatel. No když už, a jak ho mohl vylepšit? Bam. A jak mám vylepšit magistrát? Co? Co pak? Skladiště je plné. Uja. Do prkení vorady. To by chtěl další narok. Cože potřebujeme? Co potřebujeme? Asi toto. A. Já zase nevšiml, kolik to stojí.
A řeknete mi... Skladiště to nevím, jak přidám. A jak to... Počkat, on potřebuje. Jaký to je barák teďka? Tohle? Ups, pardon. Jak to mám přijde s tím, vole? Vytěžte barelu, a jak to mám jako udělat tvoje chytrolině blbý, vole? To je co chytrolina. Vsaníte velikosti města. Jo, ještě chvilku. Jo, 10 tisíc! Mrtě. Kolik už máme těch barelů, ha? To je co? Tisíce ze dvou. Jaj, kam já debe jsem to umístil? Co zase? Mk? To si děláte srandu. Co je to ještě? Co jim chybí? Sorry. Co je to?
Jo. To bude to v sajku. Tak. Vylepšit magistrát, jo. A může to mezi tím, kdo lepší, že ještě jednou. Jak mám vylepšit magistrát, vy blbci? Jo, aha, už třeba musím počkat, až bude 15 000 obyvatel, takže jdeme postavit další silnice. Musíme mít hodně obyvatel. To bylo chtít asi další zastávky, ale asi. Tak se na vodárnu. Co? Vůbec nečištěl vodu. To se musíme dát čistou vodu. Tady je krásná. Ty už taky pumpuješ nečištěnou vodu. Udělám to. Můžeme nechat pumpovat nečištěnou vodu, co? Jasné, že to udělám. Tak kam bych ji mohl postavit jako... Tady je krásný. Zatím. Co pak? Jsem tu. Když je jsem tu. No, ona mi odjela.
15 tisíc obyvatel. Jo, no jo. Jaký zóny? No jasný. Ty vole. Učo? Pome. Dáme se sem. Pome na to. No. Tak. A aby si mi lidi nestěžovali, taky se mi dostane ještě hezký vodárnu. Dobře. Jo! Jasný, jasný. Pojď ještě. Lepší. Yes. A bum, asi čím můžete lítat. Jej. No, jistě, jdeme na to. Dobré. Co to bylo? Ne? Yes. To prostě musí být. Sorry. Ty zóny do opravy zatím potom, jo? Tak, teďka vezmu bagra. Proč bagr neplave, že? Udělám to. Tak, teď. Teďka se zrušuje tady to. A, no. Tak jo, teď vodárna. Jaj. Jo, na to nedám. A co se zrušil tady z toho, no do pík. Já jsem debil. No tak pár domácnost ten vybuchne. Já si hajzu. No. Musí se řečit. Teď máme taky. Tu si hlavně pořídím na kluku. A pro ně je to důležitější ta čistočka podívat. Tak jo. Ale v jaký zóně to je? Bagra, vezmu bagra. Teď jsem to viděl budou.
To je furt to s tím rybovodem. To nemám. Chápete to? Já to nemám. Co? Je to možný, kdyby se to pochopilo. To jsou mapy, ale... v obchod, ale. Nechci darovat. What? Co kdy tam jak to mám udělat? Teď jsem docela fajn. Ne. Aha. Že bych? Že bych. Co? Jak se to má zbavit, ty vole, řekněte mi to.
to možná ono. Jo. No pojďme, dokud to... Kam to jde? Jo. Co pak? Proč mi klesli obyvatelé? Jo, to třeba asi plní garáž, co? Moje slova. No, zase dneska třeba točím i 4 let spoje. Je to strašně baví, já nevím, jak to natáčím, ale to je jedno. Ale baví mě to. Dobre. Ty vole. Elektriku. Co je? Ty vole, co je? Co potřebujeme? Co chybí? Je potřeba uhlí. Já jsem debil.
Tak, kdeže jsou ty továrny? Tady. Ne, počkejte, elektrárna vlastně hovno. Elektrárna. Bam. To je jak vysoký. Ty jste jaká? Naftová elektrárna. Přes rupu? To se vezmu potom. Nedostatek nekupujících, děláte si prdel. To už nevím, kde vám postavit silnice. Tady s tou... Ty vole. Tady s tím... Mami, povedlo se mi, co je tam hovínka. Mami, ono se nekračuje to. No tak to začne. Sále jsem ještě neviděl. Hoši, hoši. Jo, a kde mám si jít vychytit? No, jako můžu se natáhnout. Jako jeden domeček. Já fakt nevím. Nechte mi, jak vám mám vyhovět, ty vole. A, ne. Víte co? Já to dám takhle. Já to fakt nemám. Jaký problém se silnicí zase? Co máte za problém, ty vole? Já nevím, co máte za problém, kurva, se silnicí. Problém se silnicí, to mi už napřed každý, ale já nevím, jako... A jako jaký problém v... Jak je to tady napojený? Aha. Se ani nedivím. Prosím. Spokojenost? Jo? Já se myslím. Problémy s vodou? Cože? Uf.
Kde jsou opuštěný budovy? Kde? Na kec. Bože, hrozný dveso. Lidi, je to strašný. A teďka nevím, že jsem to zpustil. Když spláchnu, voda mi teče ven ze záchoda. Nechcete dát tu kanalizaci do pořádku? Oni no, na to tak budou. Ježíš. Vy jste strašně lidi, ty vole, vy se furt stěžujete. No jo. Pardon, lidi, já na to nemám. Nemám na to. No co je spadu? Ježíši. Sorry, lidi. Na to jdu, já to musím vykliknout. Problem se hledě jenom furt. Já to jsi už prdel. A tak to mě jako má to výstupy. Tak já tu elektrárnu zbourám potom. Tím líp. Ježíš. No jak se dobře ozvením si nazdar. Fuck you, pokojte se s tím. Víte, co dělám? Víte? Jo? No, ukážu co. Já. Já se kouknu, kolik máme, protože mi to přijde už nějaký druhý. Aha, jste se 4 sekund. To tam vlastně stínu máme. Nebojte, další let's play bude. No nic, vám rychle ještě ukážu, co teďka podniknu. Protože už tě sere, starý zident. Bum. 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 Bum, bum, bum. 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 Nazdar. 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 Fuck, tady nechám jenom baráky. Už tady jste sere. Čtyřice pět minut. Dobře. Takže tento není tento let's play. Ukončuji. A opět zase u dalšího sejdze mi se s váma ločit, protože jdu natáčet netka, protože máme hodně práce, takže není času na zbyt, takže čauky.